Příjemný a hezký podvečer vám všem malým i velkým fotbalistům a fotbalistkám, všem trenérům, funkcionářům a vzácným hostům. Díky. Tak dobrý večer ještě jednou i za mě. Já jsem taky strašně rád a je mojí milou povinností vás tady všechny přivítat. Jo, a myslím si, že můžeme být na náš klub teďka pyšní, že je potřeba poděkovat i všem těm lidem kolem, jo, trenérům, majitelům, které máme dneska dva, kdy se nám zase podařilo i jakoby zesilit tu strukturu a věřím, že to zase bude časem i víc vidět, jo. Potřeba poděkovat i městu a našim podporovatelům, protože ono se to nezdá, ale v tak malém městě být tak úspěšní, jak jsme dneska, nám můžou zde závidět, takže ještě jednou jsem rád, že vůbec takhle můžeme být spolu a užijte si pěkný večer. Zrak nejsou poklávný, Slovácko nikdy nezradí. Tento trik se dá předvádět dvěma způsoby. Ten první je s potleskem. Drobný dárek a samozřejmě i něco, co by trenér teďka neměl vidět asi. Ale myslím, že Marek, a nejenom Marek, si to zaslouží. Velký potlesk. Marek Havlík. Vzpomínka na rok 2022 a úspěšnou účast v Evropské konferenční lize. Michal. Tak já myslím, že nám všem zůstalo hodně v hlavě to finále vyhrané asi, no, to bylo asi to, no,
to nejlepší, co jsme tady asi zažili a myslím, že na to rádi všichni vzpomínáme. A cesta Evropou i s těmi úspěchy, výhra v NIS? To taky určitě, já myslím, že všichni hlavy mají jaksi nad hlavu zvedli ten pohár, no. To bylo asi to nejlepší, no. Poděkování Marku a Vítovi, nakonec jsme podali dohromady. Takže ještě jedenkrát dobrý večer. Co bylo nejlepší, to se tak nedá říct jako nejlepší, ale co bylo asi nejrozumnější a nejpotřebnější, tak potřeboval klub posílit po stránce, řekněme, majitelské, získat další silnou oporu, získat prostě hlavně člověka z regionu, který fandí, ne nějaký prostě investiční fond nebo někoho z Prahy či z jiné části republiky. Mockrát ten sportovní úspěch je jedna věc je tažení Evropou, ale to tažení Evropou by mohlo být, tak muselo přijít to květnové vyvrcholení MOL Cupu, poháru. A teď máme před sebou to horší, udržet a nestratit a pokračovat jako dál v dobrý umístění v lize, v dobrý umístění v poháru, v tom, že budeme vychovávat další a další prostě nové talenty, nové hráče, ale taky hráčky, poněvadž zaznívalo tady hodně, jak dobře hráli jako muži, což samozřejmě všichni kvitujeme, ale taky naše prvoligové hráčky se dostali do evropských pohárů a myslím si, že nehráli nijak špatně a že se určitě podaří prostě prosadit a že v té lize, a jak české, tak evropské, nechají další stopu i ženy vedle mužů. Velký pokles pro pana doktora Zemka. Minimálně stejné, neli vyšší cíle, nemůžeme se uspokojovat s tím, že budeme někde průměr či podprůměr, takže bude to docela náročné, ale věřím, že to všichni zvládneme. S vámi, s diváky, se sponzory a se všemi. Děkuji vám a do toho letošního roku hodně zdraví, štěstí, spokojenosti. Ondra Piláka, první FC Slovácko. Děkujeme a věřím, že za rok se opět tady setkáme při podobně úspěšném hodnocení kalendárního roku 2023.